Aspoň jednou má Kristýna Recová, na to Dura 1, Horses High, připraví se Špůrová, Špičáková, Kotizová. A jak by všichni požrali, tak je nenapadlo nic lepšího, než tě naložit tam mrtvýho medvěda, nebo domněle mrtvýho medvěda do zádu po těm koním, vole. A teď jeli a teď zádu byl hroznej parek. Já bych upozornila, a oni si myslí, že ty koní to medvěda. Jeskyně s dlouhými vlasy, že v militári by takhle vůbec nemohla jet. V militári musí být vlasy úplně svázané do drdulku. Nesmí vlát ani v copu. A v parkouru zatím to pravidla neřeší. Takže jenom projezdce militáry, aby věděli, že ve všech třech disciplínách vlasy vůbec nesmí volně vlát, ani v copu, ve svázaných hustovém vrdulku nebo schovaný pod čepicí přilbou. Dura, Mura. Jo, já jsem viděli jsme čistý parkour v čase